Takže dobrý den, zdraví vás Faris a chtěl bych vás uvítat u svého dalšího videa, ale na Call of Duty Call of Duty Black Ops 1. Budeme hrát dneska zombie, což je takový neatypický, zombie mod byl udělaný od Call of Duty akorát ve 2 dílech. To ve Call of Duty World at War, což je 5 vlastně, která vyšla, myslím, že roku 2007-2008. A vlastně tady ten mod je, jak to říct, je to vlastně příběh o tom, jak vypukne vlastně bioorganická válka a jsou všude na světě zombie a prostě povstanou vojáci a různý vlastně bytosti, různí profesoři, jak tady vidíte na tomhle videu, tak vlastně tady vidíte ty zombíky a různý ty netvory, ty malý hnusný 4-letý svůry, který lezou po 4 a vybuchujou potom, když je zastřelíte i do hlavy, i když je uzířete, tak vybouknou a uslepí. Je to prostě cool. Ale mně se to líbí. Budeme hrát online, najdeme si nějakou hru. Vidíte, že vlastně jsou dvě DLC. Je tady jedno DLC je Ascension, je potom Call of Death a Shangri-La, a potom druhý vlastně DLC je Moon, Nacht Antoten, Werflik, Shinonuma a Der Rise. To jsou vlastně tady ty dvě DLC, co jsem přišel. A já jsem si nekupoval nový DLCčka, takže, nebo v tu dobu mi to přišlo zbytečný, takže takovou my si zahrajeme Kino Der Toten, což je jedna z mých nejoblíbenějších map, umí celku dobře bych řekl. Je to doopravdy jedna z těch základních map, kterou jsem hrál vždycky. Jo, takže si myslím, že by neměl být problém. Tak jo, čau. Pardon, se omlouvám. Najdeme znovu nějakou hru. Hru mám v polštině, protože... Co to je? Protože se vykoplo. Hru mám v polštině z toho důvodu, že vlastně když vyšli Call of Duty Black Ops, tak 12 se mi nechtěl dávat za to. Chtěl jsem prostě to mít levněji, tak jsem prostě tak jsem prostě koupil polskou verzi, která mě vyšla místo 1299 korun na 899 korun, 799 korun. A vlastně bylo to takový dobrý, kupoval jsem to přes internet prostě a abych pravdu řekl, tak jsem se hrozně těšil tady na to. Protože tady to Call of Duty je jako fakt hustý. Hrozně se mi líbí, jak příběhově, tak i dějově, dějově, tak i propracovaností, grafikou pěknou, vším možným, i multiplayer je dobrý, akorát ta grafika těch zbraní třeba z Famase, tak vůbec nevím, že takový Famas existoval. A je to takový, já nevím, takový trochu hranatý je ten Famas, uvidíme. No, doufám, že to bude nahrávat trošku rychlejší než teďko. Já se omlouvám, já mám zajímavý ušek a nemůžu moc mluvit. Už to přehrávám asi po 3. tohle video a už mi to nebaví, abych pravdu řekl. Jinak tady o tomhle Call of Duty, abych pravdu řekl, tak jak to říct, děj je pěkný, akorát je tam trochu taková nesrovnanost s Castrem. To potom, když to potom, oni o něm říkají, že je to Fidel Castro, ale on je to Castrol. Jo, tam je taková trochu menší chyba, ale to nevadí. Ach jo. Tak to budeme hrát. Ach jo. Jo, další věc. Kdyby si chtěl někdo se mnou zahrát, tak dám Skype i Steam, tak napíšu pod video prostě a uvidíme to. A když si někdo bude chtít zahrát, on nebo ona,
Tak, mi to vůbec nevadí, zavolejte mě, přidám si vás do přátel, zapaříme, uděláme video klidně, nevadí, všechno v pohodě. Já se tam momentálně mám notebook, takže není problém, abychom mohli v pohodě natáčet různé věci, mohli jsme se kdykoliv třeba si sejít, mohli bychom i někdy udělat takovou menší soutěž mezi let's playerama, gameplayerama, který hrajou Call of Duty, tak byste se mohli někam přihlásit, mohli bychom udělat tým, nebo si zahrát jen tak proti sobě, když bychom koupili server. Musím říct, že dnešní večer je moc dobrý. Akorát tohle meštek. No dobrý, takže nás to znova koplo. Z toho jsem úplně nadšený. Ach jo. Úplně bombastický. Takže znova zombie, online, hra. Tam spaně si někdo přeje. No, už bychom konečně mohli hrát. Už mě to trochu nebavilo to čekání. Co dodat? Doufám, že tady to video nebude na 2 party, protože ti 2 minulý videa se mi trochu nebavily. Trošku se mi to rozdvojilo. Takže nechci, aby to bylo to. Takže nechci, aby to bylo rozdvojený jako ty 2 minulý videa. Jinak potom, když by se mi to náhodou ukončilo, tak trochu předčasně, bych se vás poprosil, kdybyste mi mohli dát odběr, kdybyste to mohli třeba sdělit někde na Facebooku, a nebo kdybyste mi dali like, za to bych byl nejradši, a nebo když se vám to líbit nebude, tak mi dejte dislike a něco sdělit nebude. Když tak nějaký dotazy, nebo co bych měl vylepšit, nebo něco takového, tak mi napište do komentářů a já se podle toho zařídím. Akorát doufám, že teď nebudu čekat zase půl hodiny na to, aby jsem si zahrál. Protože to je potom jako na hodu. There seems to be no power. Když vlastně vystřelíte 3 náboje a potom je vlastně jak to říct, doknefujete. No, tak hrajeme za Japonce, to je jedna z mých nejoblíbenějších postav tady. No, tak vidíte, to je to efektivnější, dostáváte daleko víc peněz. Vlastně 3krát vystřelíte, máte 30, potom po 30. Au. No, vidíte to, nemám 13. Tady tu hru mám hrozně rád, protože je v ní všechno jako ve Warcraft 4, ale Warcraft 4 jsou trošku horší. Pardon. They can all see by your kills. It's you. No.
Jste chtěl dali takhle, to jako dobré. Zrovna došli zombíci. Já si nezapnu stopky. Ach jo. To ten nebudu vidět, kolik nahrávám, ne? Takže budu nahrávat 15 minut. No. To co udělám? To mi nepejde. Třeba to udělám. No, ale on tam jde. No, dobrý. No, to se bude ubírat. Where is my ammunition? Did the voices tell you to say No problém, kámo. Nemůžu dodat? Proč no mi napíšeme, že auditor kolikrát je no? Bělejší otevře, to nechápu. Wow. on this day meant at all? No, to mi bychom otevřeli telefon, tak jsme se stačí akorát ještě, mohli No more nice guy, Bone Jaws. I'm coming to kick your ass. Ne! Pomoc! Pomoc! Tak hlavně nebude. Myslím, že... Ne, to nejde. A já to mám. Even monkeys fall for trees. No dobrý, je to si to jde. Ale pravdu řekl, nevím, kolik mám nahráno, tak se zatím s vámi rozloučím. Ano, takže nashledanou a potom pak uvidíte pod popiskem videa.